Tak, já bych rád začal dnešní hodinu. Dneska bychom se poprvé měli dostat používání mikrokontrolerů. Konkrétně budeme používat mikrokontroler z rodiny Arduino, nebo mikrokontroler od firmy Atmel, ale budeme používat takzvanou platformu Arduino, která je nějakým způsobem přizpůsobená k jednoduchému používání. A vlastně tvůrci Arduina se inspirovali u procesingu. No, proto mají i podobné prostředí, jsou tam podobné výhody a podobné nevýhody. No? Dá se to trochu srovnat. Všichni jste dostali ode mě výukový kit, který jsme my navrhovali docela nedávno. Je to ještě horké skoro z továrny. A já vám ukážu, co ten kit je zač. Máme to oficiálně zveřejněný na našem GitHubovém profilu. Zatím k tomu nejsou nějaký extra manuály, protože zatím jsme to nestihli dát dohromady, ale ten kit v základu je prostě udělaný tak, aby se na něm dali učit ty největší základy, nebo ty nejzákladnější základy. A obsahuje 3 tlačítka, 2 potenciometry, 4 klasické ledky, 1 RGB ledku, nějaký piezo pípák nebo reproduktor, řekněme. A pak je tam senzor okolního osvětlení, který je bohužel nešťastně umístěn a je přímo pod USB kabelem tady v tomhle oblasti. Takže v další verzi ho budeme přesouvat, nebo máme namyšlené, že ho posuneme jinam. A vedle něho se nachází 4 piny pro teploměr, konkrétně pro digitální teploměr DHT11. Jo? Během následujících 2-3 kroužků doufám, že bychom si měli všechny tyhle věci vyzkoušet. A dneska začneme zlehka, vyzkoušíme si nějakou jednoduchou obsluhu periferií, tak jako jak se rozbliká ledka, jak se pracuje s tlačítky, uvidíme, kam se dostaneme, třeba stíhneme potenciometr, možná i pípák, nevím. To se uvidí, jo. Jinak, jak jsem říkal, tahle deska je vlastně náš návrh, jo. Máme tady JPJMJS, takže to jsou naše iniciály, jak jsme to navrhovali, a měl by to být jako produkt naší skupiny Robotika Brno a případně robotárny. Ten návrh je celý volně k dispozici, takže kdyby si ho někdo chtěl, tak si může tady v release stáhnout výrobní podklady a nechat si desku vyrobit. Momentálně my máme vyrobeny tady tak 8 kusů, co jsem dneska donesl, víc jich není. A protože v další verzi chceme vyrobit asi 25 pro výukový účely, ale chceme opravit ty chyby, které tam jsou. Takže tady píšu, je popsaný několik různých chyb nebo detailů, který chce doladit. No. Takže tak. Pak možná se dostaneme k tomu, kdyby o to pak někdo měl zájem, to mohli vám tu prodat za výrobní náklady, třeba nebo nějakou rozumnou cenu, pokud byste to chtěli dom. No. Proč jsme tenhle kit dělali? My jsme už si zkoušeli letos dělat tábor s Arduinama a došli jsme do toho stavu, že si tam jednotlivě zapojovali dneska dráty, kabely a tak dál, ale to bylo jako pěkný, že si vyzkoušeli pájení, vyzkoušeli si tu elektroniku jako ještě víc, jo, zažili si to a strávili jsme na tom hrozně moc času. Takže nám pak zabralo z 6denního tábora nebo z 6 dnů, kdy se opravdu jako probíhala intenzivní výuka, jsme minimálně 1 až 2 dny strávili pájením a takovýmhle věcmi. Což si myslím, že tady v kroužku bychom nestíhali, nebo že by nám to jako zabralo moc hodin, a proto jsme připravili tady ten výukový kit, kde už je to nachystaný. A idea je taková, že až budeme mít tu další várku 25 kusů, tak si budete moct vyzkoušet třeba zapájet. No, abyste si to taky vyzkoušeli, ale pájet to na ten kit bude výrazně rychlejší, než to pájet na dráty a takovéhle věci, tak jak jsme to dělali na táboře. Jo. Takže tak. To by bylo k tomuhle tomu výukovému kitu. Je tady i ukázkový zdroják. Tady testovací firmware je to nazvaný pro vyzkoušení všech periferií. Jo, takže tady, když si tenhle kód vlastně natáhnete do Arduino IDE a uděláte tady ten postup, který je uvedený na začátku, tak můžete si ten kit vyzkoušet, co všechno umí dělat. Jo? Ale do toho teďka nepůjdeme, my půjdeme po jednotlivých částech a začneme na čisto s
Tím, že já vám představím teda nový prostředí, pokud všechno proběhlo v pořádku, tak byste měli všichni na ploše Arduino spouštějící ikonku. Jo. Takže až já se odpojím od sdílení, tak se podíváte a uvidíte, jestli to tam je. A vidíte, že to vypadá dost podobně jak Processing. Vlastně využívají stejný IDčko. Vongo tam je tam stejný koncept, jakože tam je void setup, místo void draw, tady je void loop, ale jinak to funguje prakticky stejně. Snaží se zase abstrahovat na nějakou úroveň, abyste nemuseli řešit, jak jsme nemuseli řešit třeba pozici myši, když jsme měli nějakou globální proměnou mouse X, tak tady prostě nemusíme řešit žádný registry, které někde v tom procesoru jsou, nebo v tom mikrokontroléru, ale jdeme přímo jako přes nějaké funkce, které jsou tady nachystané. Co je pro vás asi nejdůležitější, tak je reference k Arduinu. No, tady žádné nápovědu a reference. Kdybyste se měli dostat k referenci pro celý to Arduino IDE a pro platformu Arduino, kde jsou zase popsány základní věci. Jo? Můžete to zase všechno v angličtině, ale bez toho se už dneska neobejdem. Dá se najít i české stránky, ale myslím, že máme i na webu Robotiky Brno nějaké odkazy, že kdybyste chtěli něco studovat v češtině, tak si můžete dát Robotika Brno. Robotika Brno a tady, když vyberete sekci Robotika Brno návody Arduino, tak se tady dá proklikat k různým návodům, jo? České stránky Arduino, příručka v češtině pro programování, jo, a pak tady byly ty české blogy věnující se Arduinu, tak tam je pár zajímavých návodů, jo, když tak. Ale říkám, pokud se nebojíte angličtiny, tak pro Arduino máte milion návodů všeho druhu. Jo. Co pro nás bude dneska nejstěžnější? Budeme používat tady ten pin mod, digital write, digital read. Jo. To jsou naše hlavní věci, co dneska budeme zkoušet a možná ještě analog write zkoušíme. To bych viděl tak jako program dnešního roušku. S tím, že já vám popíšu teďka asi ty funkce a vy si to pak vyzkoušíte. Základní koncept práce s mikrokontrolery je o tom, že máte nějaké periferie a ty obsluhujete. Jo? Řekněme, že naše periferie, představte si nějakou komponentu, nějakou černou krabičku, která je v tom čipu a vy jim můžete říkat, co má dělat. A základní komponentou nebo tou periferií, kterou my budeme obsluhovat, je pin teďka. Jo? Taková abstrakce nějaká. A s tím, že ten pin můžeme nastavit na vstupní a výstupní. Pokud je vstupní, tak z něho můžeme číst hodnoty. Pokud je výstupní, tak ho můžeme říkat, jakou hodnotu má být nastavenou. Asi vysokou anebo nízkou, low high se to taktéž označuje, což znamená v překladu do elektroniky, že buď tam máte 0 V anebo napájecí napětí. No, tady to Arduino vlastně vždy běží na 5 V, je napájený, takže buď tam máte 0 V, občas se to označuje taky jako GND, anebo 5 V, což je občas označeno zase jako VCC. Nenachrali jsem to na vás moc rychle teďka, já jsem se až moc rozjel. Je to všem srozumitelný tohle, co? Jo. Dokážete si představit, co to vlastně znamená, jakoby ty napěťový úrovně, to 0 V, 5 V. Jo, když mám to není moc pěkný, ale bohužel. Tam tabuli vlastně. Takže, jde o to, že vy můžete mít nějakou napěťovou úroveň 0 V,
překladu, když to tak vezmu, tak ten drát se může objevovat v tomto stylu. Začneme tím, že zkusíme si rozblikat tyhle letky, tady ty čtyři, a tady v tom pinoutu, já mu na to dám odkaz, je popsaný, na kterých pinech jsou. Jo, L1, LED 1 a red, jo, je na pinu 12, L2 Y jako yellow, je na pinu 13, L3 green je na pinu 7, LED 4 blue je na pinu 8. Jo. Jde o to, že my když chceme tady to pracovat s těma letkama, tak potřebujeme vybrat ten pin, s kterým chceme fungovat. Proto tady je nějaká funkce pin mode, která si bere dva parametry. Bere si to číslo pinu, takže si vezmeme, jaký pin chceme, a mode, jaký má pracovat. Mody jsou vesměs tři. Máme input, output, input, pull-up. Já nebudu teďka rozebírat ten input, pull-up, a tam se dostaneme za chvilku. Ten je kvůli tlačítku, tak ho můžeme využít. Ale tady ty dvě jsou snad jasný. Můžu buď mít ten pin jako výstupní, což je output, a pak říkáme, jestli na něm má být jednička nebo nula. High-low úroveň napájecí, 0 nebo 5 voltů překladu, jo, to je všechno ekvivalent vlastně. A nebo tam mám ten input mod a pak můžu z toho vyčítat hodnoty. No, můžu zjistit, jestli na tom 0 nebo 1, nebo to high a low. Jo, spíš to high-low si vemte, asi problém mezi 0 a 1. Tak, takže to je pin mod. Takže co potřebuji udělat, abych mohl rozsvítit letku? Kdo ví? Dobře, až někdo jiný. Co bych napsal teda do programu? Takže napíšu co? 5V. Takže, abych nastavil ten mod, tak musím napsat pin mod. Jsem tam slyšel. A ten pin mod měl dva parametry. Takže co tam napíšu? Můžu to dát ještě vedle sebe, ať se na to podívám. Ano, tak chci slyšet ty hodnoty. Tak bylo tam nějaká osmička, třináctka, něco takového. Tak řekněme, že tady dáme 8. No. Je to právě popsané tady v té dokumentaci. Jo, k tomu vám já pošlu, dám link na webovky. Jo, tady, jo, když se podíváte na ty obrázky a i ty barvy to rozlišují, tak by to mělo korespondovat tady s tímhle s tím. Jo, nejjednodušší pak bude pro vás, když si tohle to vezmete, takhle vykopírujete, vložíte si do toho projektu, jo, a pak už jediný co, takže si vezmete tady tu definici, vložíte místo toho pinu, ono se to automaticky nahradí. Ty define fungují podobně, jak když máte proměnou, ale dělá se to tam při překladu ještě. Proměna se tam dává až při běhu, zatímco define se udělá při překladu. To znamená, ještě než se ten kód vytvoří a nahraje, vytvoří vlastně. Tak, to by byla jedna věc. Mám vybraný pin L1R.
To je 12. Super. Co teď? To se mi chybí. Jenom jednu půlku. Output, jo? Přesně tak. Potřebuju... Není to moc malý na vás? Ten text? Jo, teď už musím říct jenom, že chci output. Jakmile to napíšu správně, tak se mi to zbarví. Jo? Funguje to úplně ta stejná věc, jak v Arduino, jak v procesingu, že to kliknu pravým, dám najít referenční příručce, načte se mi to ve webovým prohlížeči. Jo? Takže si můžu přečíst typy. Tak, tady máme dokonce vždycky example. Jo? Takže můžete se podívat exemply, a vidíte, jak se to používá. A půjdeme dál. Takže máme řešený pin, pak tady mám to digital read a digital, digital write a digital read. Jo, když chci zapsat na ten pin, tak ho musím jít jako output, to znamená, že mám. A pak můžu zavolat tu funkci digital write, pin a hodnota. Jo, ta hodnota musí být high nebo low. Takže když chci tu letku rozsvítit, tak tam dám digital read, no write. Ale jedna R, tam držím zase. Aha. Pokud to mám dobře zapojený, tak by mě teďka se měla letka rozsvítit. Tak, ten procesor, který je uvnitř tady toho, ten, nebo který je na tomhle kitu, nebo tom kitu, co máte, tak by měl běžet na 16 MHz. To znamená, že dokáže vykonat 16 milionů instrukcí za vteřinu. A teď je otázka, jak dlouho trvá vykonat instrukce pin mode, teda digital write. Já si myslím, že to budou 1, 2, 3 instrukce, takže pěkně, kdyby to byl 4 milion krát za vteřinu dokáže přehodit konec. Teoreticky. Nejde to. Kity jsou udělané tak, že to nespálíte, i kdybyste dělali co. No, takhle. Softwarově to nespálíte. Když hardwarově něco pokazíte, tak to můžete zničit. Jo. Je vidět, že tam nemáš, že potřebuješ vysvětlit to podhoubí té elektroniky. Ohmův zákon, co vám říká Ohmův zákon? Tak kdo si ho pamatuje? Tam jsem zazadu slyšel? No tak jak zní Ohmův zákon? Docela jednoduchý. Ulomeno i není to opravdu. R se rovná ulomeno i. Já si to pamatuju jako URI. U se rovná R krát i. A to už si odhodím cokoliv. Jak vím, tenhle vztah? Nejzákladnější vzorečku, který byste si z fyziky měli pamatovat, protože je fakt jednoduchý a v životě se hodně vyskytuje, protože to něho použijete jako tak nejčastěji z té fyziky. Jo? Tak. Bude vás to možná teďka trochu připadat, že to nuda, ale pak se dostane obejde. Jo, když máte U se rovná F krát I, co tyhle veličiny znamená? Takže na pětku. Zajímavé na pětky, R je to, se někde
práci ve zvonku jste měli málo. Takže doufám, že je to jasné, co se tady stane. Uděláme víc, to znamená nic víc, to není. No. To samé, když potřebuji tato kručičko vidět v terkem, otočí mátu. No. Patana jednotky je potřeba docela základní jednotka. No. Ohmy, volty, ampéry. Když budete 20 dní, tak je potřeba to v tom roce převést. Jo? To budete být miliampéry, tak tam musíte dát 0,00 něco. A nebo to dáte to číslo krát 10 na minus něco. To si někdy možná vyzkoušíme, dneska se s tím asi nebudeme víc zabývat zatím. Ale je dobré, abyste tenhle tak měli. Proč jsem to začal? Byl tady dotaz, jestli tu letku můžete zničit. Tak, ještě to dokončím. Proč jsem to začal? Tak, nemůžete. Máte někdo? Ano. Ano, to je 0,36 periodický. Jo? 0,36 periodický. Ale to je jo. 20 miliamper se rovná 0,02 ampere. Sledujeme to. Tím víme, tam nepoteče víc než 0,136 ampere. Nemůžu spát. To je takové otázky. Ne, kde je motore, když to budeš měnit, tak ubíráš to, jak moc tam ten proud teče. Když to necháš svítit jenom, tak tam tyče ten největší proud. Nemůžeš už zničit. Samozřejmě, všechno má svou životnost, jo? U žárovky je problém v tom, že tam ohříváš to vlákno. A to vlákno tím trpí, tím rozehřátím. Jo? Ono samozřejmě, i tím, že samotný svítí, tak jakoby umíráš mu na životnosti. Ale nejhorší asi to zapínání, vypínání. To je největší šok pro ten materiál. Jo? To samé platí pro tu letku. Samozřejmě, že tam je nějaký přechod, který se musí
rozzářit, rozsvítit a tak dál. Ale ta LED-dioda netrpí tím tak, jako, trpí výrazně méně než ta žárovka. Proto mají většinou výrazně delší životnost LED-kový žárovky. No. Takže tak. Klidně s tím blikejte o 106. Myslím si, že tu LED-ku tímhle způsobem nikdy nerozumíte. Tak. Tak to bylo takové hardwareové okénko nebo elektronické okénko. Vrátíme se k programování. Takže. Si mi dal tady bačára. Máme tady ten pin mode Digital Write. Co si myslíte, že se teďka stane? No, měla by se mi rozsvítit, jo? Měla by se mi ta LEDka rozsvítit a svítit. Jo, což je super. A my jsme třeba chtěli blikat. Má někdo nápad, jak udělat blikání? No. Tak co do loopu udělám? Loop se spouští pořád do nekonečna. Nikdy neskončí. Ne, nechceš dělat task manager. No to zapomeň úplně tady. To tady nefunguje. Tak. Nejjednodušší způsob. Jo, přesně tak. Je tady nápověda od Krištofa. Použiju tady to Digital Write. Pak udělám nějaký delay. Což je čekání, jo. Ten procesor, co zastaví, bude čekat. Nebude nic dělat. Po dobu, kterou mu definujeme. Pak dáme low, aby se to zhaslo. A pak dáme znova delay. Ano, tímhle pak budete bojovat, pokud to budete chtět nezávisle. To všechno se k tomu dostaneme. Tam jsou různý knihovny, které jako, prakticky řeší nějaký task manager nad tím, jo? Ale není to klasický task manager, protože tady ti neběží víc vlákem, víc procesů a nic. Tady běží jedno, tady jedno jádro, tady nemůžeš využívat víc. Jo. Můžeš to zkusit. Tak, tímhle s tím rozblikám LEDku, jo. Zapnuju vteřinu, tohle se v milisekundách, jo. Už si to zobrazím dokumentaci k tomu. Už se mi načte. Tak. Pauses the program for the amount of time in milliseconds. Specified as parameter. Takže tím parametrem specifikujete, jak dlouho se má pauznout program. Jak dlouho to má čekat. V momentě, kdy to v tom dílej, nic to nedělá. Zastaví to program a nemůžete jít dál, dokud se to nevyčerpá. Jo, to je taková nevýhoda dílej, jo, ale je to základní ukázka, jak se dá rozblikat LEDka. Jo? Tak, zkoušejte si to.